Zápas velmi bojovný, s fotbalem to moc společného nemělo, byla to nakopávaná, byla to paková taková řežba prostě na tom našem malém hřišti, ještě špatný terén, počasí nic moc, no, takže bojovní utkání, dá se říct bez šancí. Nám tam něco spadlo, potom bohužel 93. jsem udělal zbytečnou penaltu a 1-1, no. Ta penalta vyplynula z toho, že jsi zahrál rukou, byl jsi nějak přistrčen při tom výskoku vlastně, že jsi tam musel dávat ruku, nebo jak to tam bylo přesně? Přistrčen jsem nebyl, nějak to tam hopsalo, já nevím, jak přesně to bylo, nějak to hopsalo, mě to míjelo, říkal jsem si, byl to prostě reflex, reflexně jsem zareagoval, protože jsem si myslel, že za mnou už je volný frajer, tak jsem reflexivně prostě do toho plácnul, no a bohužel, no.